A nyní dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými jsou Miriam Chytilová a Stanislava Jachnická. Jestli můžu hned z kraje, jo, začít. Dobře. Tak my jsme vám tady přinesli takový dárek z našeho oblíbeného seriálu Přátel. Přátelé, a jo. A jenom jsem se chtěla zeptat. Na tom byste se podíleli, že je tady pan Odvárka? Bude, no tak jako... My jsme teda přinesli i něco panu Odvárkovi. No ale že to je nezdvořilý se ptá, když vidíte, tak, jak může, já vás znám jenom z televize. My jste vás chtěli Odvárka. Totiž taky... Dobrý večer. My jsme vás chtěli taky poznat. Aby s vám to nebylo líto, to taky nikdy už nedostanete takový. Je to stejná velikost. Ne, ale prosím vás, když vejdete, tak cítíte tu auru odvárkovskou, jak se můžete vůbec zeptat, jestli tu je, že jo? No ale počkejte, vy jste, přátelé, to vy jste dělali, že jo? Jako ano. Dubbing. Ano, no dubbing. Dabovali. Dabovali. Počkejte, já mám k dubbingu velmi uctivý vztah jaksi ze své minulosti, protože za prvé jsem tam začínal, když jsem jako šestiletej, za druhý mě moc pomohl v komunismu. Když jsem neměl nic jiného, tak byl jenom dubbing jedno období. A vy dubujete ještě teďko? Ne, ne, ne. Já už nedělám vůbec nic. Třeba se k tomu ještě někdy dostanete? Ne, tak nedostanu asi. Myslíte, že ne? Ne. Ale já jsem jaksi uctivě vděčnej dubbingu. On mě moc pomohl. A... No já jsem dubbingová režisérka, že jo, takže jako... A vy jste si udělali nějakou garáž dubbingovou, nebo co? No, ano, tak povídej. Ne, ale jako to vzniklo v pandemii, nebo kde, že jo? Ano, je to tak, že jsme se trošku nudili, trošku jsme právě neměli moc žádnou práci a tak. Ano. A takže jsme si jako řekli, že uděláme takovou stránku, Daberky Studio Garáž, že jo, proč garáž? No, jako Steve garáž. Jobs, no. No ne. Apple. Jako to nejhorší vlastně, co je. Jako... No, ale Apple začínal v garáži. No, vlastně dřív no, tak... všichni dabovali v garážích, ano, a v takových těch domácích studiích. Tak začínalo, že takže to byla taková takový to synonymum takových těch, co teda vlastně, aby jsme se mohli pokusit o nějakou komiku nebo něco legračního, tak proto garáž. Proto garáž. No, takže to začalo, začalo to nějakýma jakoby scénkama. Dokonce jsme... Moc lidí nás jako nesleduje, jo? Je to, máme na Instagramu tu stránku, jako moc ne. No, buďte rádi. Ale jako no. Na druhou stranu 1500 lidí, já nevím, kolik se jich vejde sem. A vemte si, že když je sál plnej... Boeing 777. No, když máte sál plnej 1500 lidí, to už je jako slušný auditorium. Tak jako proč ne? Ne, to o tom není pochyb. A pozor, a máme příspěvek, který najednou prostě během třeba 14 dnů vidělo 35 tisíc lidí, jo? No. A vy tam máte jako reference nebo dabingu jako takový? Máme tam třeba malý dabinkový kurz, ale je to takový jakoby spíš legrační dabinkový kurz, nadsázka, co se v dabinku může stát, jedna... když si zapomenete třeba tušku nebo brejle, tak co se stane, ano, že jo? Jedna paní psala, že by se do toho našeho kurzu ráda přihlásila, že jo? Aha, tak jdeme. No, já jsem jí psala, no, jako, to je ale jako nadsázka. Ale vy mluvíte o tom dnešním dabingu, který je technologicky velmi moderní, takže tam na toho herce ten technický nárok takový není. Já pamatuju, kdy bylo kolečko, tečka, jednička, dvojka, trojka, pak to začalo. To vás tak vynervovalo už to kolečko, tečka, jednička, dvojka. A teď herci za váma velký, dospělý, různý pivcové, takovýhle, já tam stál jak dítě. A teď jsem si říkal, teď když to zjebu, tak zase bude kolečko, tečka, jednička. To byl úhor. Popáté. Ale to bylo právě... Mě se teda po tomhle dabinku stýská, protože právě, že to šlo pořád dokola, že jste to mohl zkazit a šlo to dokola. Dneska přijdete a čtete, dokud to neskazíte, jo. Takže to jsou mnohem větší nervy, protože musíte číst rychle, nesmíte se zadrhnout. A prostě, dokud to neskazíte, tak dabujete. Tak se jede. Tak se jede, no. Já vím, no tak... I na úkor kvality třeba, že jo? Já vím, já jsem to tak zahlít jenom z rychlíku, ale tohle byl jaksi stressing. Pak jako když už jsem byl takový to zkušený dítě, tak už jsem machroval. Naopak, když to někdo zkazil, tak jsem dělal... Zas bude kolečko, tečka, jednička, dvojka. A dokonce jsem uměl až do trojky dělat, jakože už to... A pak jsem tam... Letěl, no, ale ono se to vyvíjelo a dneska je to samozřejmě o něčem jiným. Druhá pravda je, že to má tradici, která je daná v těch malých zemích, protože
jak já vždycky říkám, v Americe je dubbing velmi slabý. Hmm. Akorát animovaný filmy. Asi. No, ale tak teď máte garáž, kde teda děláte dubbing jako, jako studio teda. No, to je ale virtuální studio garáž, to jako to studio neexistuje. Ne, taky už kolegové psali, hele, kde to máte, jo, tu garáž, jako že bych třeba přišel si dábnout, jako, ne, to je jako virtuální studio. No tak to jo, já myslím, že... To je virtuální studio garáž a my si vždycky teda vymyslíme nějakou scénku. Aha, a teď se pokusíme takhle, to jako natočit, jakože z té garáže. Takže on je to fiktivní dubbingový studio. No jasně. No tak to je docela dobrý. Prosím vás, to vy jste absolvovala, nebo která z vás absolvovala, to mě ohromně zaujalo, tu kůru s těma žihadlama od včel. Vy jo? To mě velmi zaujalo. To je něco jako ta hollywoodská dieta teďko s tou cukrovkou. No já jsem se rozhodla, jsou, nebo probídejte. Takže jsou takový moderní metody, tohle asi jedna z nich. Já nevím, já prostě, když se rozhodnu k něčemu, tak to musí být hned. A já jsem prostě, mě tady začal trošku nějak otýkat kloub a já jsem říkala, a to může být nějaký revma nebo něco takového, co na to je. Tak jsem si našla prostě na internetu, že by mohli pomoct jako vosí žihadla, že pomáhají na tenisu, teda včelí žihadla, no. Že pomáhají na tenisový loket, včelí, já vím, já mám... Takže jsem si našla pana včelaře a volala jsem mu a říkám, prosím vás, já bych potřebovala okamžitě opíchat jako od včel. Sešlo velmi dobrý publikum dneska. A myslí si, že jí to pomůže, jako jo? No a pan včelař říkal, no ale už je pod... Takhle, on se jmenoval včelař nebo ne, byl jako? Ne, on se jmenoval, ježiš, promiňte, pane včelaři, já si teď nespomínám, jak jste se jmenoval. Ne, to nevadí, ne, mě čtvrlo. A pan včelař řekl, ano, opíchám vám ten prst. Ale včeličky už jako spějí. Ale mám tady ještě pár, který stejně už by jako zemřeli. Zvlášť ještě... bych to i jinak, když ty včely spějí. Ty ještě použijí. Vy jste se hned rozproudila. Jako. Takže tak tady budeme mít krásný večírek takové. No a tu včeličku vzal, takhle mi ji přiložil, trošku ji zmáčknul zadeček a ona píchla. A teď on teda děsivý je, že promiňte, to žihadlo. On vás očkoval polomrtvou včelou. No, on říkal, že by pak už stejně umřela, že mě jí bylo že by stejně to. Umřela, taký rozmáčk záda, že jo. A víte co, že to žihadlo se hejbe, ještě čtvrt hodiny se takhle hejbe vám v prstě. Jo. Dostala jsem jich 5, čekal, jakou budu mít reakci. Já jsem teda tvrdila, že nemám alergickou reakci. Což se teda no, trošku potvrdilo. Má. Měla jsem pak druhý den oteklou ruku, ale jako jenom ruku, jenom sem, jako to k zápěstí. Takže právě. Mám trošku. To se nepotvrdilo. No, ale jako nemám nebezpečnou jako reakci, že bych se začala dusit třeba. No, takže se mi tady hejbalo 5 těch žihadílek. No a pomohlo to teda jako? Ne. Ne. Ale já to jako nezavrhuju to, já jsem to zkusila jenom jednou. No, tak zkuste a... roj celý, no. A možná... pak samozřejmě, kdyby nic, je tu sršeň ještě volný. Ale nebo tady, pozor, já, možná to pomohlo, ale na něco jiného. Já nevím, na co mi to mohlo pomoct. Třeba... No tak jestli vás nic netrápilo, tak se to blbě zjišťuje, že no, právě. Na co to pomohlo. No. Ale já jsem byl překvapený jako léčebnou metodou, že se něco takového dá použít, že si člověk dá žihadla od včel. Ale je to známá metoda. Jo, taková akupunktura česká. Bolestivá trošku. A jak to máte doma, dámy? Dobrý. Já teď každým okamžikem mi má rodit dcera, já teda tady nemám mobil a když to tak vlastně dobře. Stejně za ní do té porodnice odsud teďko nepoběžím, že jo. A ona teďko tady... má rodit, jo? No ona už přenáší týden nebo skoro 10 dnů, takže zítra ji vezmu do nemocnice a asi zřejmě se pokusí vyvolat, teď bude teda nebude moc ráda, že ji tady takhle zveřejňuji její možná se to soukromí. Bude dívat a pomůže to. Možná by to mohlo pomoct. Potřebovala řekne, pane bože, impuls. Co ona to tam by... Pane doktore! Ona nemá moc ráda, když o ní mluvím. Já jsem zase něco zkazila. A je pravda, že my jsme se jako vlastně se Stáňou zpřátelili u toho seriálu Přátelé. My jsme se neznali, my dvě do té doby. Ano. A vlastně jsme si jako zpřátelili i ty rodiny. Aha. I ty děti, které teda mě se obě, Stáňa už byla zkušená matka, ta už jedno dítě měla, ale já ještě ne, mě se jako narodili u toho seriálu. Mě se ale narodil syn taky u seriálu. No. To jsem dokonce dabovala porod Phoebe, trojčat, a byla jsem týden po porodu svýho syna. No ale tak vy máte dvě děti, jo? Já mám dvě děti. Tady nevytahujte. Já mám taky dvě děti. No, já mám 4, já mám to co i dvě dohromady. Já mám... No, takže jsme tak vlastně, ty rodiny a ty děti jako zpřátelili a oni se takhle znají od malička. A jak je to dlouho, co jste dělali, ty přátelé?
No, 20 let? Oni se to mělo teď 30 let. To jsou tyhle počtáři. Ne, teď to mělo přece 30 let. To vázněte od hlavy přes 20 let a jdeme dál, ne? Přes 20 let. No, to. A jak dlouho jste to dělali? No, asi 20 let. Taky 20 let. Že vy jste prožili takový přátelský život na dabingu vlastně. No, no. Ale to jako je a pokračuje fakt? To doteďka, pokud se trošku tady nedohadujem, ale my se nedohadujeme, vážně. Ne, no jo, no, my ale, se inspirujeme. Ale tohle je vlastně unikátní, takhle dlouho dělat tak rozsáhlý seriál na dabingu. Tak ono se to nedělá v kuse, že jo? Ono to se je jedno, ale... dělá série, pak je třeba půl roku nebo celý rok. Je to moc unikátní a hlavně v tom, že opravdu ten seriál je úplně jako nadčasovej, že napříč generacema pořád. Já třeba teď mám fanouška na Instagramu 12 let. Jo? Já mám i mladšího. Ne. No ale tak. On vlastně neví, co já to tam dělám, ale zdá se mu to směšný. Ne? No ale ten můj 12-letý prostě miluje Přátelé, že? No Přátelé, jo, to chápu. No, takže... A to máte pravdu, že to je nadčasový je a to bude tak. To nadčasový. A bude. No. Protože je to co? O přátelství. Ne, ono je to výborně koncipovaný a je to skutečně povedený, taky se to povedlo. Ono se jich tolik nepovedlo, oni jsou asi dva, to je ona Seinfeld. No. A pak už nic jiného takového není na světě. No. Všichni to napodobujou a špatně. Ano, no a to není tak snadný. No, není. A já teda musím říct, že to je asi jediný seriál a vůbec asi jediná příležitost, kdy mi kdo dovolil zpívat, protože mě jinak asi... Modří vědí, že? Mě asi jinak jako nikde zpívat nedovolej a tady jsem mohla zpívat libovolně, co jsem chtěla. Jo. To prostě probíhalo tak, že ta písnička byla v originále, režisér řekl, najděte někoho na Dubbing Street, kdo umí hrát na kytaru, přivedli kolegu, ten podíval, nějaký akordy tam zkoušel a řekl mi, tady máš text a nějak tam ten text zaspívej. A vznikly z toho, já si myslím, hezký písničky, že jo? A tak to vítejte v klubu invalidních zpěváků. A to je hezký. Tam já jsem jako doma. No. A můžeme spolu složit nějaký duet? To bychom mohli, ale nesmíme s tím vystupovat, protože já zpívám tak, až to budí agresi. Tak to já ne. Ne, to u mě se chvilku usmí a pak řeknou, už drž hubu. Není to nic, co by lidi vydrželi dlouho, no. Ale tak nemyslel jsem taky na to, že ono, když... Herečka to má trošku těžký právě v tom, že ten rozvrh je takovej pro tu rodinu někdy obtížnej. Ty večery v divadle, no. Nebo představení, anebo když je dlouho práce a tak dále. A pak lidi vždycky se ptají, vaří vaše paní a takovýhle. Já vždycky říkám, ona je v divadle, jak má vařit, že? Tak my jsme na volný noze obě dvě, no, takže vím, vlastně tak, se s tím časem můžeme trošku víc jako trošku. Manipulovat. Jo? Ale je v období, že jo, kdy prostě to na vás spadne a máte zkoušku v divadle dopoledne, potom dubbing, potom rádio, večer představení. A nepřeháněj. To je jako ten extrémní, čas, ale takhle to není. Prostě když pravidel. Není práce, tak se vaří, když je práce, tak se nevaří. No tak my to máme stejný, akorát, že když není práce, tak neděláme nic. Čekáme, až bude, no. No, je to jako... To je ale zase je výhoda, že nemáme nic rozvařenýho, když něco přijde. Rozvařený. No, je, rozvařený. Tak počkejte, my máme rozdělaný. No, to ne, my můžeme rovnou jít. Miriam Chytilová, Stanislava Jachnická.